Tak já to zapínám. Dobrý večer, vítejte na našem dalším Liberty webináři, nebo dneska spíš Liberty panelu, kde se budeme bavit o americkém volebním systému, jeho funkci, vzniku, vývoji, problémech, výhodách a všem dalším, co vás napadne se zeptat. Ale ještě předtím, než se pustíme do toho a do představování řečníků, tak vás chci pozvat na naší konferenci, která se bude konat, doufáme stále, že živě, 19. června v Euroinstitutu. V chatu na YouTube byste měli vidět odkaz na registraci a na informace o té konferenci. Tenhle týden už budeme zveřejňovat speakery a program, takže další informace se dozvíte brzo. A protože zatím to vypadá, že budou povolené události až pro 500 lidí, tak by s tím neměl být problém, ale pro případ, že by potom přišlo nějaké omezení třeba na 50 účastníků nebo 100 účastníků, tak budeme muset dát přednost těm lidem, co se zaregistrovali včas. Takže pokud se k nám chcete podívat, chcete se s náma pobavit o technologii, svobodě a budoucnosti, do které nás zavede, tak se včas registrujte. A my se na vás budeme 19. června na Cevro v Praze těšit. A teďkon teda už vás na dnešním webináři, kdo nás neznáte, tak jsme studenti za svobodu, zabýváme se propagováním svobody jednotlivce a dneska se budeme bavit, jak už jsem říkal, o americkém volebním systému, budeme se bavit s Martinem Pánkem, ředitelem Liberálního institutu, který v Americe taky žil a pracoval v Cato institutu, takže má i s fungováním na fungování politiky v Americe nějaký možná vnitřní náhled a budeme se bavit s Christopherem Downsem, který pochází původně z Texasu a který je studentem politologie a společenských věd a hlavně se soustředí i na americkou elektorální historii, takže dneska opravdu člověk na svém místě. A dneska ten formát bude vypadat tak, že si nejdřív vyslechneme od Martina jeho prezentaci, potom od Krise jeho prezentaci a potom vás jako vždycky pozveme sem k nám na call, na neformální diskuzi, kde se budete moct zeptat obou speakerů nebo jednoho speakera na nějaký konkrétní pointy z jeho přednášky nebo na úplně cokoliv dalšího, co vás kdy zajímalo o americkém volebním systému. Takže příští volby už vás žádný neznámý termíny nezalekne, nepřekvapí a budete už to sledovat jako zkušený diváci. A tímto teda předávám Martinovi, aby to otevřel svojí přednáškou a děkuji vám všem moc za to, že jste se k nám dneska připojili. Já vám taky děkuji, že jste se k nám připojili. Já se ještě pokusím nazdílet tenhle webinář na Twitter. A my jsme s Krisem měli tady ten seminář už kdysi v jednom nelegálním podniku. A protože už jsme teda si udělali ty prezentace, tak jsem se ho zeptal, jestli by souhlasil s tím, že to odprezentujeme i tady pro studenty za svobodu, tak on s tím souhlasil. Takže dnes tak uvidíme, jak nám to půjde. Možná budeme tvořit nějaký zábavný duo časem. A abych to nezdržoval, tak už se za chvíli do toho pustím, jenom tweetnu tu věc a jdeme na to. Tak. Se pokusím tady někde nazdílet svoji obrazovku teda. Jako správný boomer vůbec nevím, jak se to dělá. Tak, tady mi to píše, že to sdílí moji obrazovku. Může mi někdo zaklívat, co to tak je? Vidíte moji obrazovku, můžeš jít, výborně. Můžeš jít na to. Tak jdeme na to. A mě nevidíte teda, takže já si můžu ksichtit, jak chci. Je to tak. Tak, takže ta prezentace je takový jako spíš úvod k debatě do toho, jak v Americe probíhají ty prezidentské volby, protože já jsem zjistil, nebo že vlastně se to moc neví, jak ten systém funguje. Člověk, jako co se o to moc nezajímá, tak to úplně nepochytí možná dobře z těch médií, tak jsem udělal jenom takový základ
Má to 3 hlavní části, ta moje prezentace, a Chris pak dodá takový případový studie. Jak funguje ten systém, proč tak vzniknul a co s tím má, co dělá ta korespondenční volba, která byla letos takový jako velký téma. Tak ještě, vy jste kdo, kdyby mě někdo z diváků neznal, já jsem teda z Liberálního institutu, vystudoval jsem ekonomii na Národohospodářské fakultě VŠE v Praze a doporučuji vám všem, abyste šli na obchod, internetový obchod Liberálního institutu, kde si můžete nakoupit skvělé knihy. Dneska už jsou vlastně otevřený knihkupectví, takže i u každého dobrého knihkupce můžete nakoupit naše knihy. Tak, volba prezidenta Spojených států je definovaná v článku 2 americké ústavy. Je tam napsaný, že výkonná moc je vtělená do toho prezidenta Spojených států. A co je důležitý pro tu naši dnešní debatu, je tam napsaný, že prezidenta volí ten sbor volitelů, nebo ti volitelé, který si určuje každý ten sám v podstatě, jak chce. Je tam napsaný, parlament vlastně z těch států určí, jak se určí ty volitelé, který pak volí toho prezidenta. No a je tam ještě další odstavec, že kongres určí den, kdy se tak má stát, kdy se mají teda nějak zvolit nebo nějak určit ty volitelé. Nemusí to být prostě přímá, nebo nemusí to být volba občanů, nemusí to volit občané ty volitele, může se stát rozhodnout klidně, kdyby chtěl, že ty volitele určí ten parlament, nebo třeba guvernér, nebo nejspíš by mohli říct, že ty volitele určí los. A je to v podstatě libovolný, ale samozřejmě musí respektovat nějaký jiný práva, nějaký jiný omezení, takže třeba ta legislativa nebo ta legislativa nemůže říct, že prezidenta volí jenom republikáni nebo jenom prostě blondiáci. To by nešlo. Takže jako zase nějaký limity to má. Dneska samozřejmě ve všech těch státech americké unie se volí tou volbou všech občanů, který k tomu mají volební právo, k tomu se ještě dostanu na nějakém dalším slajdu, ale nebylo to tak vždycky. V prvních volbách, které probíhaly na konci roku 1788 a na začátku roku 1789, kdy byl teda zvolený George Washington prvním prezidentem Spojených států, se nevolil lid v 7 státech ze 13. Samozřejmě tenkrát volební právo vypadalo úplně jinak než dneska, nevolili ženy například. V roce 1800 v polovině států se nevolilo, pak v roce 1824 se nevolili lidi v 6 státech a byly státy jako Jižní Karolína, který to drželi hodně dlouho, že v nich nevolí občani, a od roku 1880 už se volí ve všech státech, volí prezidenta, nebo ty volitelé volí lid ve všech těch státech. Bylo tam ještě pár výjimek, když stát vstoupil do Unie těsně před tou prezidentskou volbou a už by nestihl uspořádat volbu lidem, tak tam byly takhle asi 3 výjimky, protože se to nestíhalo, ale jinak se volí ve všech státech, plus ve Washingtonu DC se volí ty volitele lid a ne parlament nebo guvernér. Tak. Vznik sboru volitelů, proč to vzniklo? Když se psala ta americká ústava, tak James Madison byl propagátor takzvaného virginského plánu, který počítal s tím, že bude ta třísložková moc státní, ta exekutiva, ten kongres a soudy, s tím, že ten prezident na čele té exekutivy bude silnej. A ten parlament, podle představy toho virginského plánu, měl být proporční.
Proti tomu byl New Jerseyský plán, který měl chránit malý státy tím, že ty malý státy budou mít stejné zastoupení jako ty velký. No a nakonec se došlo k takzvanému konektikatskému kompromisu, kde teda ta sněmovna, jak se tomu říká, sněmovna reprezentantů je proporční a senát je, v senátu má malý stát stejný zastoupení jako velký stát. No a k tomu se ještě přidal kompromis tří pětin, který je samozřejmě černou kaňkou na americké historii, který říká, že ty otroci, kteří nemůžou volit, jsou započítaný třema pětinama do počtu obyvatel toho státu. Takže když má nějaký stát třeba 500 tisíc otroků, tak je to jako kdyby tam, tak se do jeho velikosti to počítá částkou 300 tisíc. Takže má o tady ty tři pětiny těch otroků má větší zastoupení v tom proporčním zastoupení těch států a volitelů, když se bavíme teda o v proporční zastoupení teda těch reprezentantů ve sněmovně reprezentantů a když se bavíme o volitelích, tak počet volitelů za každý stát je počet těch jako poslanců, těch reprezentantů plus počet senátorů. K tomu pak se vymyslelo, nebo to je jako otázka, jak moc je to zdůvodnění toho přijatého kompromisu jako až ex post a jak moc je to jako reálný zdůvodnění, jak ten kompromis s těma volitelama a s tím vším dává, jak moc je to zdůvodnění prostě a priori, jak moc, nebo ex ante a jak moc je ex post, ale prostě nějaký zdůvodnění, nějaký výhody to má. Psal to Alexander Hamilton v listech federalistů, například, že ta volba prezidenta by měla zobrazovat vůli lidu v daný chvíli, což by tak nebylo, pokud by toho prezidenta volil kongres. Tam ty senátoři jsou na těch 6 let a prostě ten senátor, co už je v tom svém 6. roce, by zobrazoval jakoby vůli lidu před 6 lety a ne tu současnou. Takže ten sbor volitelů zobrazuje tu současnou vůli v tu chvíli. Samozřejmě klasicky, že nějaký zastupitelský těleso volí nebo hlasuje s menšíma emocema než lid, se říká obvykle. A to bohužel teda dneska víme, že ty volitelé jenom prostě hlasují tak, jak to vyšlo v těch volbách a ne na žádný jejich vlastní úsudek tam není vůbec žádný místo. A původně ještě ten sbor volitelů měl nastavený jiný pravidla, než funguje dneska. Nehlasovalo se extra na prezidenta a extra na viceprezidenta. Viceprezidentem se stal ten, kdo měl druhý největší počet hlasů. A byly s tím problémy hned ve volbách 1796 a 1800. Tak se tam přijal dodatek ústavy, který vlastně funguje v podstatě doteď, že se hlasuje zvlášť pro prezidenta v tom sboru volitelů a zvlášť pro viceprezidenta. V tom roce 96 se viceprezidentem stal Thomas Jefferson, i když ho tam jako nikdo nechtěl za viceprezidenta a v roce 1800 se muselo 36krát hlasovat ve sněmovně reprezentantů, protože Thomas Jefferson dostal stejný počet hlasů jako Aaron Burr, přestože Aaron Burr měl být jeho viceprezident. Jak to nakonec dopadlo po dlouhým hlasování ve sněmovně reprezentantů. Můžeme to pak probrat v debatě. Na volebním lístku v některých státech do dneška je napsaný, že se volí ty volitelé. V některých státech, co jsem koukal na ty volební lístky, tak to tam není takhle explicitně. Já jsem tady našel volební lístek z těch voleb předchozích, voleb 2016, kde teda je Gary Johnson třeba a je tam napsaný nahoře v tom šedým boxíku, jestli to vidíte, že hlas pro prezidenta je ve skutečnosti hlasem pro ty volitele. Neexistuje ve Spojených státech do dneška žádná federální volba a pokud by se měl teda volit prezident celonárodně, tak by to byl jako nějaký docela asi zásadní posun. I ty volby do federálních úřadů se vždycky konají prostě v nějakých těch distriktech volebních podle států
případně v celém státu, jako se třeba volí senátoři. Někteří ústavní právníci, ústavní analytici američtí mluví o tom, že federalismus byl hodně moc oslabený tím 17. dodatkem, kdy se začali volit přímo ty senátoři, předtím je nominovali státy, tak jako je to do dneška třeba v Německu ve spolkový radě, nebo jako je to v Radě Evropské unie, kde zástupce tam posílají státy a my si přímo nevolíme ty zástupce do Evropské rady nebo do Rady Evropské unie. A je to prostě nějaký prvek toho federalismu, ten sbor volitelů. Otázka je, jak moc silný, jak moc efektivní v dnešní době, obzvlášť, kdy prostě všichni to vnímají tak, že volí jakoby přímo toho prezidenta. Tady jsem chtěl rozebírat, že ty Spojené státy jsou federace, i když si to málo uvědomujeme. Jako často se říká, že volební právo žen ve Spojených státech prošlo v roce 1920, což je pravda, co se týče toho federálního práva, ale existovaly státy, kde ženy měly volební právo mnohem dřív. První stát byl Wyoming v roce 1869, kde ta logika prostě byla ta, jak máme málo obyvatel, tak nalákáme nějaký ženský tím, že jim dáme volební právo. Tady je tohle nějaký leták z kampaně z nějakého hnutí sufražetek nebo nějakého sufražeckého hnutí. Tak, velmi stručně, co se stalo v tom roce 2000. Někteří z vás možná byli moc mladí na to, aby to sledovali na české televizi den za dnem, co se tam vlastně dělo. To hlasování vypadalo takhle. Člověk si otevřel takovou jakoby knížečku a prorážel papír na tom místě, komu chtěl dát hlas. A když takhle odvolil prezidenta, tak pak dole vidíte turn page to continue voting, otočil stránku a pak volil třeba guvernéra, nebo poslance, nebo prostě nějakou svoji školní radu a tak dále. Tam se vždycky se skupí těch voleb několik dohromady. No a když jste to prorazili málo, tak ten papír pak neměl úplně proražený to políčko, co jste chtěli prorazit, a ty papíry se pak dali do stroje, který to spočítal. A počítal nějakým způsobem prostě, kde je v tom papíře ta díra, a kde byla díra, tak tam započítal ten hlas. No a protože spousta těch papírů nebyla proražená tak, jak tvůrce zamýšlel, to znamená, že jako ze všech čtyř rohů, tak se to vžilo do povědomí jako hanging chad, prostě jako takový visící cancourek, nebo jak bych to přeložil. A když dáte do Google heslo hanging chad, tak najdete strašně moc fotek tady toho pána, který lupou zkoumá, jako kde teda, co, jaký to políčko je proražený a jaký není. Pak se o to teda ved ten soudní spor Bush proti Gorovi, který navazoval na soudní spor Bush proti Palm Beach County sčítací komisi, nebo jak bych to měl přeložit. A ten rozdíl proti těm posledním volbám byl v tom, že záviselo na tom jednom státě, na té Floridě, protože nakonec to skončilo 271-267 v tom sboru volitelů ta volba, takže byla velmi těsná, ten jeden stát to mohl převrhnout, a ten stát navíc byl strašně těsný. Bush tam vyhrál o několik set hlasů, a o co se teda vlastně hrálo u toho soudu, bylo, že Al Gore to zažaloval, že se to má v určitých těch counties počítat jinak, kde on si myslel, že dostane víc hlasů, a Bush říkal, to nejde, to není rovný zacházení, protože všude se ty lístky počítají jinak a to není přípustný. Bushovi dal nakonec nejvyšší soud Spojených států za pravdu v rozhodnutí, který se dá nejvíc popsat asi jako 5-2-2, kde sedm těch soudců řeklo, že souhlasí s Bushem, že to je porušení práva na rovný proces, ale dva z nich ještě chtěli dát Floridě možnost to nějak napravit.
takže to vlastně, a dva byly úplně proti tomu, takže to vlastně bylo 5-2-2, ale prostě je to, dejme tomu, 5-4, takže Bush to vyhrál. Rozdíl tak je v tom, že Bush celou dobu vedl. Trump vlastně vedl jenom na začátku sčítání a není to vůbec srovnatelný, takže Bush byl od začátku v té silnější pozici. No, co se stalo v roce 2020, asi mnohem důvěrnější věc. Máme tady koronavirovou pandemii, takže se začala víc používat korespondenční volba a ve Spojených státech došlo k výraznému rozdělení v tom, jak tu pandemii vnímají republikáni a demokrati. Tím pádem došlo k výraznému rozdělení v tom, kdo používá tu korespondenční volbu, což dřív tak nebejvalo. A to využil Trump na to, aby šířil dezinformace o tom, jak Trump a jeho prostě nohslidi k tomu, jak se používá ta korespondenční volba a co. Ta už se používá přitom, kolik to je, 160 let prakticky a například v těch volbách předtím čtvrtina hlasů byla korespondenční. Takže to není něco, co vymysleli demokrati v roce 2020 korespondenční volbu. Používala se v některých státech naprosto běžně. Já tady mám graf podle států. V Kalifornii strašná spousta lidí volila už v roce 2016 korespondenčně. Na Floridě zhruba čtvrtina lidí. Ve státě Washington, jestli to dobře vidím, prakticky všichni. To samý v Oregonu, v Utahu skoro všichni. A tak. Takže jako v některých státech už to bylo jako hodně zažitý, v jiných státech mí, ale nebylo to nic, co by se vymyslelo letos. V Ohio taky pětina lidí to také podle toho v obrázku. Jo, tady to už jsem říkal, ale mám k tomu teda nějaký grafy, jak republikáni demokrati viděli ten COVID, což ovlivnilo tu náhled na korespondenční volbu a to ovlivnilo náhled na tu celou volbu. Jako bohužel teda s chodou nějakých historických okolností nejtěsnější výsledky byly ve státech, které neměly s tou korespondenční volbou moc velké zkušenosti. Já tady mám seřazený státy podle toho, jak těsně u nich dopadla ta letošní volba. Nejtěsnější to bylo v Georgii, pak v Arizoně, v Wisconsinu a tak. No a taky, a nejspíš jako nějakou náhodou, většina těch států, kde to bylo takhle těsný, byly republikánský státy s republikánskou, minimálně s republikánským parlamentem, plus tě mám státy, tu Severní Karolínu a Floridu, který byly připraveni na korespondenční volbu. Florida, protože byla ostudou Spojených států v tom roce 2000, tak přijala reformu toho způsobu, jak se tam volí a měli to spočítáno strašně rychle, že to si asi pamatujete, kdo to sledoval, že Trump byl oznámený, že vyhrál Floridu docela výrazným rozdílem strašně brzo po uzavření těch volebních místností. Chtěl jsem ještě říct jako velmi krátce o tom, že nebylo předpovídaný, že to takhle dopadne. Tady mám jako obrázek, ten graf Nate'a Silvera, kde má úplně přesně tu mapu, jak to dopadlo jako jednu z těch možností. Takže jako není to... A tam vlastně ten rozdíl byl v tom, že jak se začaly sčítat ty výsledky v těch státech, co nebyly připraveni na tu korespondenční volbu, tak to se zdálo v první chvíli, jakože tam vyhrává Trump. Ale když by ty státy sečetly ty korespondenční lístky rychle, stejně jak ta Florida například, a ty výsledky bychom znali okamžitě v podstatě po zavření uren, tak si nemyslím, jakože ten narrativ by byl, že ta volba byla až tak těsná a že všechny ty, jakože Nate Silver a ty průzkumy veřejného mínění selhaly tak jako se to urodilo prostě během té volební noci, kde jsme pracovali v některých státech s naprosto nekompletníma výsledkama. No, Trump teda taky podával nějaký žaloby. Trump, nejenom Trump, ale i jeho lidi podali minimálně 63 žalob podle toho, co jsem koukal. Pokud vím, tak všechny prohráli a o tom, jak kvalitní byly ty argumenty na těch stranách, svědčí i to, co tady mám v té poslední odrážce, že Bush a Gore, za ně vystupovali nejlepší a nejdražší právníci Spojených států, možná vlastně světa. A za Trumpa tam byl Rudy Giuliani, který sám sebe inkriminuje v přímém přenosu v televizi, a když je před soudem a oni se optají na doktríny federálního práva, který znám i já, tak Rudy Giuliani vůbec neví, na co se optají. A
a podobní lidi jako Lynn Wood a Sidney Powell, který jsou jako regulérní blázni, tak to jde prostě vidět rozdíl v tom meritu věci. Tak, snad jsem nepřesáhl moc času, hrozně rád si s vámi o tom všem popovídám v debatě, ale nechci ubírat slovo Chrisovi a dám mu slovo. Ještě jsem zapomněl říct, to naváže možná na to, pak může Chris možná dobře navázat, jak se přijal ten kompromis 3/5, tak to ovlivnilo jedny volby ve Spojených státech, nebo ten počet, nebo ta velikost těch států navýšená o ty otroky, který teda nesměli hlasovat, ovlivnili jedny volby ve Spojených státech. A už předávám slovo teda. Tak jo, díky moc za úvodní slovo Martinovi. A Chrisy, jsi ready? Jo, ráda, jsem díky. Ready. Tak, já taky našeruju. Vidíte obrazovku, když tak? Vidíme. Jo, excelentní. Mhm. Tak jenom minutečku. Tak. Já vás teda taky všechny zdravím. Děkuju kolegovi za teoretické shrnutí, jak ty volby nebo ten elektorální systém vůbec funguje. A já jsem se rozhodl to vzít trošičku z jiného konce. A to znamená, že já jsem si vybral dvě volby ve Spojených státech, v jejich historii, které jsou považované za, no, v podstatě jako ty, který ovlivnili Spojené státy natolik, že je sformovali do té formy, kterou, jak je známe dneska. To se bavíme ekonomicky, politicky a hlavně teda sociálně. A zkrátka, what has God wrought, znamená v podstatě what has God done. A byl to hrozně slavný slogan od nějakého 1824 do 1876, což je to spektrum časový, o kterém dneska budem hovořit a potom i dále debatovat. Zkrátka ta první volba, o které bych vám chtěl něco málo říct, je volba z roku 1824. V podstatě tam kandidovalo tam samozřejmě víc lidí, ale primárně tyhle dva gentlemani. Já rovnou přejdu na další slide. V roce 1824 byla to první volba, kde v podstatě člověk, který vyhrál nejvíc populárního hlasu, se nestal prezidentem. A je to považováno jako první zkorumpovaná volba ve Spojených státech. Co se v podstatě stalo? Tak kandidovali primárně 4 lidi. Primárně teda hlavní byl teda John Quincy Adams, který byl syn prezidenta druhýho, Johna Adamsa. A potom tady Andrew Jackson, který byl slavný generál, který vyvražďoval Indiány a v úvozovkách porazil Brity v roce 1912 v bitvě u New Orleans. Potom tady byl Henry Crawford, který byl ministr války a ministr obrany za Adamsa. A potom Henry Clay, který byl předseda dolní komory reprezentantů. A ten bude strašně důležitý v této volbě. Co je na té volbě strašně zajímavý, tak zkrátka Andrew Jackson byl první kandidát, který nepocházel z bohaté rodiny, a on o sobě zásadně prohlašoval, že je to kandidát obyčejných lidí, což ty ostatní tři rozhodně nebyly. A ta volba dopadla tak, že nikdo nedostal ten počet hlasů, kolik potřebovali, aby byl zvolený prezidentem. Tím pádem to muselo jít právě do dolní komory, kde pan Clay byl předseda, a hlasovalo se 72krát. Jo, takže v průběhu 3 měsíců nikdo nevěděl, kdo bude prezidentem.
A tady John Quincy Adams šel za panem Henry Clay a říká mu, ty chceš být prezident, dobře, a já tě udělám ministrem zahraničí, což tenkrát byla v podstatě, byl to v podstatě mezistupeň k tomu, abyste se mohli stát prezidentem. Tak jsem udělal dohodu, že když tebe udělám ministra zahraničí, tak ty ze mě teďka uděláš prezidenta. Takže pan Clay vzal všechny svoje delegáty a použil veškerou svoji moc, kterou tam měl, aby všichni hlasovali pro Adamse místo Andrew Jacksona, který měl nejvíc elektorálních i populárních hlasů v tom prvním kole té volby. A vyhrál teda John Quincy Adams. To mělo za následek to, že Andrew Jackson byl v podstatě první americký populista. On dokázal zmobilizovat lidi. On jako první kandidát začal objíždět okrsky, začal objíždět státy, začal používat politický marketing v tiskovinách. Ta volba v podstatě dala tu možnost nebo přiblížila americký volby a americkou politiku obyčejným lidem. Samozřejmě, když nevyhrál, tak velice rozhořčeně prohlásil, že ta volba mu byla ukradená, takže to zní velice, velice povědomně, v podstatě to, co jsme slyšeli před půl rokem. A on vzburcoval svoje podporovatele natolik, že za rok kongres byl nucený k tomu, aby projednal a schválil zákon, kde všichni bílí muži můžou hlasovat. Ať už jste právník, nebo dělník, nebo farmář, všichni mají právo hlasovat, což do té doby nebylo. A své samozřejmě, protože pan generál byl ze stejné politické strany, jako John Quincy Adams, který ho porazil v té volbě, tak on založil demokratickou stranu, kterou známe dneska. A takže v podstatě to bylo založené na bázi populismu a zneužívání obyčejných lidí. Ale to je třeba něco dát do debaty a to můžeme potom probrat víc do hloubky. Zkrátka, proč ta volba teda byla tak důležitá? Protože je to první volba, kdy kandidát, který vyhrál Bílý dům, nevyhrál největší počet hlasů od obyčejných lidí. Obyčejní lidi mohli hlasovat už po této volbě. Spopularizovaly se volby, takže politika začala být opravdu jako sociální a i ekonomický téma mezi obyčejnými lidmi. A je to prapůvod politického marketingu. Takže to, co vidíme dneska, jak se útočí na kandidáty, jak se hledá na ně špína, tak to začal právě Andrew Jackson, který byl potom v roce 1828 zvolený prezidentem, takže v podstatě se s tím prezidentem stejně nakonec stalo. Takže to je první volba. A pak tu mám druhou volbu, a to je z roku 1876. A tato volba je nesmírně důležitá, protože podobně jako v té první, ani jeden z dvou kandidátů nezískal nutný počet hlasů k tomu, aby se stal prezidentem, tudíž to opět šlo do dolní sněmovny. Pardon. Tady ten pán je demokrat, jmenuje se Tilden, a tady ten pán je republikán a jmenuje se Hayes. Zkrátka, jaká byla situace ve Spojených státech, tak bylo po občanské válce, na jihu byla těžká rekonstrukce, a což se samozřejmě demokratům nelíbilo. A demokrati teda byli primárně Jižani a bývalí konfederati. No a oni se rozhodli, že podpoří Tildena, který byl původně z New Yorku, a vypadalo to, že volby opravdu vyhraje, ale bylo to tak strašně těsný, že bohužel teda nikdo nevyhrál v prvním kole ten potřebný počet hlasů. No a když to šlo teda do kongresu, tak kongres byl v podstatě rozdělený mezi demokratama i republikánama. Dolní komora byla demokratická,
Takže tam Hayes, teda Tilden, měl reálně šanci vyhrát a stát se prezidentem. Jenže v této době už tato volba musela projít i senátem, schválením senátu, a tam vládli republikáni. A všichni moc dobře věděli, že republikáni Tilden nikdy neschválí. Ta situace byla tak strašně vyhrocená, v podstatě nastala ústavní krize, byl zdokumentovaný i jakoby, nebo zdokumentovaná první jako bitka v uvozovkách mezi kongresmanama. Ta situace byla tak strašně vyhrocená, že se schyloval k druhý občanský válce. V podstatě dvě ohromné armády pochodovaly na Washington, jak už ze severu, tak i z jihu. A lidi se opravdu připravovali prostě na další válečný konflikt. A to se bavíme v rozmezí 10-12 let od konce jako té první občanské války. No a dopadlo to tak, že demokrati, kteří teda vládli ty dolní komoře, šli za Hayesem, který teoreticky měl prohrát, a říkali mu, výborně, tak uděláme dohodu. My tě protlačíme jako prezidenta, ale ukončíš rekonstrukci na jihu. Co to znamená? To znamená, že oni stáhli veškerý severský vojska a veškerý severský vojáky. To byla první podmínka. A ta druhá podmínka byla, že necháte nás si vládnout tak, jak jsme si vládli před občanskou válkou. A s prominutím, no, s Afroameričanama si můžeme zacházet tak, jak chceme. Hayes na to kejvnul, tudíž Hayes se stal prezidentem a hned další rok severský vojska opustili jich a tím pádem byla ukončená rekonstrukce. Co to znamená? Jo, pardon, tady v podstatě o čem jsem mluvil, takže Hayes se stal prezidentem, byla ukončená rekonstrukce a tím pádem se zamezilo i druhý občanský válce. A co to teda zapříčinilo je, že ta první občanská válka, která se bojovala zásadně pro svobodu otroků, byla úplně v tu chvíli k ničemu. Ano, otroctví bylo stále zakázáno, to je svatá pravda, jenže plantážníci si to vymysleli zkrátka tak, že šli za těmi Afroameričanama, kteří pracovali na těch polích a říkají, OK, vy teďka máte svobodu, takže to vůbec nevadí, to je všechno v pohodě. Já vás budu zaměstnávat, ale vy nemáte kde bydlet, takže mi zaplatíte za jídlo, který vám dám, zaplatíte mi za ubytování, který vám dám. Nemáte na to? No tak výborně, tak zapište vaše děti a ke mně jako na zaučení a budou tady odpracovávat váš dluh. Takže zkrátka, dalo by se argumentovat tím, že protože tato volba a tato dohoda vůbec proběhla, tak otroctví dál zkrátka neoficiálně fungovalo. Dál, bohužel. Jo, Ku Klux Klan samozřejmě vznikl a vyvražďoval Afroameričany. Takže zkrátka, co se snažím říct, je, že tato volba je nesmírně důležitá, protože všechny ty etnický a rasový nepokoje, které se dějou dneska, do dneška ve Spojených státech, pramení z této volby. Pramení z toho, že v podstatě ty republikáni, kteří se za ně měli postavit, a měli je ochránit, tak je hodili přes palubu. Jenom kvůli tomu, aby měli jednoho prezidenta, který nebyl ani tak úspěšný mezi námi. Jo. Takže zkrátka, proč ty volby teda byly relevantní, tak ta první volba, těch 1824, je tam pěkná komparace z roku 2016 mezi Trumpem a Hillary Clintonovou. To znamená, že John Quincy Adams byl z velice movité rodiny, byl to elitář, byl minister zahraničí, podobně jako Hillary Clintonová, a hrozně moc jakoby vědců a akademiků se shodne, že ten Andrew Jackson, viz jako Trump v roce 2016, dokázal něco, co se do té doby v životě nestalo, a to je opravdu zapojit ohromnou masu lidí k tomu, aby se začal zajímat o politiku. Jo, vznik demokratické strany a protlačení zákona, aby všichni bílí muži mohli volit. Jo, což teda do té doby nebylo. A samozřejmě zrod amerického populismu a politického marketingu.
A potom teda těch 1876. Aspoň za mě je to nesmírně důležitý z toho důvodu, že opravdu to nastavilo ty rasové nepokoje, které vidíme dneska. A je to zkrátka tak, bohužel. Protože ta volba proběhla tak, jak proběhla, měli jste potom dalších tady, troufnu říct, 80 let, než došlo k nějakému vyrovnání mezi bílým a černým ve Spojených státech. Jo, takže to je za mě všechno, doufám, že se vám to líbilo a rád teda se zapojím do nějaké debaty. Děkuju. Tak jo, děkuju moc i Chrisovi za přednášku a já vám teda do chatu na YouTube pošlu odkaz, už byste to tam měli vidět, jak se k nám připojit a těšíme se, až se k nám přidáte a budete mít podrobný i méně specifický dotazy na oba řečníky nebo připomínky nebo nesouhlasy. A já možná teda položím nějaký první dotaz, abychom tedy rozdělili debatu, než se k nám lidi začnou připojovat. A to je teda asi nezbytný dotaz, protože kolem každé volby se vždycky vyrojí spousta názorů o tom, jestli by se ta Electoral College neměla zrušit. Takže co vy si o tom myslíte? Měla nebo má nějaký výhody oproti tomu, aby to byl teda ten federální nějaký většinový systém nebo podle toho popular vote? Chce žít první? Já bych tomu řekl pár věcí. Tak jak je to dneska, kdy ty volitelé jsou vázaný v podstatě tou volbou v těch státech, tak jako ten sbor volitelů nemá vůbec žádný smysl, že jo? V tom případě ty státy by stačilo, aby ty státy prostě měly určenou jako váhu toho hlasu a nemuseli by se vůbec scházet ty volitelé a jakoby to vlastní fyzické setkávání volitelů dneska už vůbec žádný smysl nedává. To je jedna věc. Druhá věc je, že já si myslím, a já vím, že Chris se mnou nesouhlasí, že to je dlouhodobě neudržitelný, pokud lidi to vnímají prostě jako národní volbu, tak je podle mě dlouhodobě neudržitelný, aby to bylo dělané takhle přes ty volitele. A ono dřív to tak nebylo, ale v současnosti podle toho, co psal Nate Silver, to dává republikánům zhruba 3% navíc národně, což jako samozřejmě vyvolává obrovskou jako nechuť u těch demokratů, no což jako posiluje nějakou nevraživost a ne úplně asi dobrou nějakou atmosféru. Nevím jako úplně co s tím teda, kromě toho, že nedává vůbec žádný smysl, aby se scházeli ty volitelé osobně, ale to taky nejde změnit, protože by na to byl nutný dodatek ústavy, takže asi to nejde jako jednoduše změnit. No, no tak já jestli se k tomu můžu jenom vyjádřit. Tenhle ten způsob volby hlavy státu je nesmírně unikátní a jako jediný na světě opravdu začal fungovat, když zkrátka v roce 1800, kdy Jefferson porazil Adamse a byli z dvou jiných politických stran. Je vidět, že ten systém fungoval, protože tam došlo opravdu k nějakému jako mírumilovnému předání moci. A ten důvod, proč ten systém takhle byl nastavený, je, že každý stát má nárok na to, aby byl ten jeho hlas slyšet. Jestli se to zruší, tak máte Pensylvánii, Floridu, Texas, Kalifornii, Ohio a Severní Karolínu. Do těch šest států vám rozhodnou volby. Ostatní státy už nejsou absolutně potřeba, protože tady vám žije 55% celý americký populace v těch šesti státech. Takže je otázka, jo, který jsou teda primárně demokratičtí, samozřejmě. Takže je otázka, jako z jakého úhlu bychom to brali, ale za mě je důležitý, aby každý ten stát měl prostě možnost vyjádřit ten svůj nárok skrz právě tenhle ten volební systém.
Díky moc oběma za odpovědi. Zatím nevidím ani v chatu na YouTube žádný další dotazy. A nevím, jestli máme už nějaký dotazy tady u nás na callu. Máme tady někoho s dotazem? Ahoj, ahoj, slyšíme se všichni. Možná se ještě... Tak máme. Jo, mě by zajímalo, jestli existuje nějaká statistika nebo něco, okolik tenhle typ volby, kde se to volí na úrovni těch států, potom se s tím nějak dál čechruje, jak to vychází finančně? Jestli to je třeba nějaké zdražení nebo naopak zlevnění? Já se přiznám, že tohle to netuším. Jako finančně absolutně nemám tušení, to se omlouvám. Ale určitě je to drahý. Já bych očekával, že teda, když se do toho můžu vstoupit diskutérům, že to bude něco jako slavný centrální nákupy propisek na ministerstvo u nás, že se kterýma kandidoval snad poprvý Babiš, že to bude to zásadní zefektivnění. Takže já si myslím, že tady ty věci jako asi centrálně efektivnější jsou, ale nebo jako levnější jsou, ale myslím si, že vzhledem k těm celkovým nákladům je to zefektivnění asi minimální a asi celkově i ty volby jsou tak jako marginální výdaj v tom, co ten stát dělá, že si nemyslím, že by to bylo jako, pardon, se zapnul mikrofon, zásadní argument pro změnu toho systému nebo jeho zachování. No, já si teda myslím, že federálně mi přijde, že by to bylo dražší za prvý a za druhý náchylnější k obrovským průšvihům, jako protože pokud jako je průšvih v jednom státě jako v roce 2000 na té Floridě, tak je to prostě omezení na ten jeden stát. Když by stejný systém se stejným prorážením lístků byl v celé federaci, tak by to byl jako totální bordel, že jo. Obzvlášť v takové těsné volbě, kdyby se pak jako čekalo týdny nebo měsíce na nějaký součty a tady ty chlápci by tam lupou zkoumali ty lístky po celých Spojených státech. Nevěřím tomu, že federální kongres je schopný udělat něco úsporně, což jako neznamená, že si myslím, že ty státní parlamenty jsou schopní to dělat nějak extra úsporně, ale nebo tak jako to je asi empirická otázka, jo. Vzít nějaký projekty prostě federální, a který jsou podobný na ty státní úrovni a podívat se, kdo víc plejtvá. To nevím teda, ale jako moc nevěřím tomu, že na té federální úrovni by se to dalo udělat, nebo by byl někdo ochotný to dělat nějak jako levně. Tak jo, pořád nevidím žádný dotaz v chatu na YouTube, pořád připomínám, že se k nám můžete připojit pomocí toho odkazu, co je v chatu na YouTube, tak by měl být u toho videa na Facebooku. A zatímco se teda připojete nebo přemýšlíte o dotazech, tak se tomu připomínám naší regionální konferenci 19. června na CEVRO, kterou taky najdete v odkazu u toho videa, anebo případně na našem webu studentsforliberty.cz, nebo studentizasvobodu.cz, na kterou se tam můžete zaregistrovat, kde vás rádi uvidíme. A teďkon teda po komerční pauze máte nějaký dotaz někdo? Jste tady s náma připojený? Tak jestli ne, tak já bych se znova zeptal teda. Protože kromě teda toho slavného korespondenčního hlasování jsem zaregistroval ještě jednu linii, po který vedlo ta kauza toho údajního manipulování nebo problém se sčítáním hlasů. A to byly nějaké zprávy o těch strojích, který sčítají to hlasování, nebo na kterých to hlasování probíhá. Tak jaká teda tam je šance, že tam dojde k nějaký chybovosti, jestli o tom máte nějaké informace? V roce 2008 Obama proti McCainovi se tyhle ty přístroje začaly používat ve velkém. A dneska už je dokázaný, že v Severní Karolíně v jednom z těch hodně
hodně bojovných úseků nebo části jako většího města, tak tam lidi třeba zadávali jedno jméno, ale ono to jakoby započítávalo toho oponenta. No, a že to tam prostě udělal rozdíl asi 35%. Jo, jenom se řekne jako malý blbý okrsek, ale jako rozdíl to byl ohromný tenkrát. Jo, takže tohleto se určitě dá jako zneužít na jako velký bázi. Oni to zjistili v roce 2012 a už bylo v tu chvíli pozdě, aby to hnali někam dál. Ale takže tak, no. Tak jestli Martin tomu dotazu nic nemá, tak se nám hlásí do diskuze domy. Jo, tak ještě řekni. Já bych doporučil zájemcům, který si chtějí přečíst o tom hodně podrobnou a hodně nudnou knížku. Já tady to zkusím nazdílet zase. Tak bych jednu doporučil. Tak výborně. Možná se na to proklikám. Tak, měli byste vidět tu stránku z Amazonu? Vidíme ji. Můžeme někdo říct, jestli vidíte nebo nevidíte? Vidíte. Knížka se jmenuje Broken Ballots, Will Your Vote Count? Napsali to dva computer scientisti, nechci říct datoví vědci, počítačoví analytici, nebo já nechci vám česky říct. A ty tam mapujou, jak se volilo v historii Spojených států od té doby, co se chodilo jenom někam na jedno místo a hlasy se vykřikovaly, kdo komu dává hlas, až prostě po, je to napsaný v roce, teď to tady nevidím, v roce 2012, no tak dejme tomu po nějaký ty volby 2010 třeba a oni to tam monitorují a říkají, tenhle systém má tyhle výhody, tyhle nevýhody, co s tím. A jako hrozně tam kritizují tady ty elektronické, ty stroje, kde se to zadává jako elektronicky, sice teda ve volebních místnostech, ne doma, ve volebních místnostech, ale jsou strašně náchylní na to, že se tam dá podvádět, nejsou to, jako je ta jejich UX, je příšerná. V jedné té firmě, teď nevím v jaký, kdysi byl jako nějakým CEO, nebo co mu dali za funkci Rudy Giuliani, jo, který prostě, když se na něj podíváte dneska, tak si asi jako umíte představit, co on asi ví o jako systému voleb, co ví o nějaký nějakým zabezpečení hlasování a tak. Takže to tam kritizují hodně, tady ty stroje, říkají, že minimálně by měli mít nějaký paper trail, že by po každém hlasování tam měl věc papír, aby si člověk ověřil teda, pro co dal hlas, což nevím, jak je to dneska, ale v té době, kdy oni psali tu knížku, tak spousta těch strojů neměla, prostě tam někdo něco naklikal, tam teda ten volič něco naklikal, to někam zmizelo a nebyla nad tím žádná kontrola. A oni tam právě popisují, jak ve všech volbách vždycky prostě našel nějaký jako útočník, a nejčastěji prostě nějaký politik, co chtěl zůstat ve funkci a ten to snažil nějak manipulovat, kdysi ty mechanické stroje někdy prostě před 150-200 lety, oni fakt jako měli někdy geniální způsoby, jak to napadnout a zamaskovat tak, aby se to dalo hrozně blbě odhalit. A no takže já jsem jako příznivec toho, co máme my tady v Čechách, to je prostě prostý papír, a který prostě sečte ta volební komise na tom omezeném volebním okrsku, který je tak malý, že ta komise to sečte poměrně rychle a je to decentralizovaný, takže se to dá hrozně blbě podle mě u nás napadnout nějak jako centrálně a připadá mi to jako ověřitelný způsob volení, který je hodně blbůzdorný a hodně odolný těm útokům. A oni teda jako úplně nejvíc kritizují nápady na internetové hlasování, který oni říkají, že se prostě nedá udělat tak, aby bylo bezpečný. To je za mě všechno k téhle otázce asi.
Já jsem měl navazující dotaz, jestli to je teda poučení pro nějaký naše tady touhy po internetovým nebo elektronickým hlasováním, ale to si v zásadě zodpověděl. A Dominik se hlásil s dotazem, pokud k tomu už Chris nic nemá. Ne, v pohodě, můžeme dál. No, já zdravím všechny a děkuju pánům za přednášku. No já měl vlastně trošku podobný dotaz, jo. A to je dotaz, ale vlastně ani ne, nebo trošku, no. K tomu nápadům tady, ale ne na internetový, ale na korespondenční hlasování. A jestli nevnímáte, jak ty, Martine, tak pan Christopher, že to korespondenční hlasování je strašně nebezpečný a ukázalo se to teď. A to ne nutně proto, že by muselo být manipulovaný a ono jako asi nebylo. Jo. To já jako zase nezdílím tyhle ty konspirační teorie. Ale už proto, že mnoho lidí a jako relevantní docela část lidí si myslí, že jenom kvůli tomu, že ty později sečtený korespondenční hlasy byly zmanipulovaný, byť jako si my o tom můžeme myslet, že jako podlehli nějakým dezinformacím a prostě je to tak, jo, upřímně. Ale už to, že se to jeví pro velkou část lidí tak, že ty volby jsou trochu shady, tak jestli není prostě důvod prostě zavrhnout to korespondenční hlasování a není to jenom volby v USA, tady ty, co byly, ale jsou to třeba i volby v Rakousku, který poslední prezidentský volby prostě byly naprosto průserový tady s tím. A upřímně, byť já jako jsem jako příznivec volebního práva nebo jednoduchosti volit pro lidi, tak si myslím, že už tohleto, jak ta veřejnost může vnímat, a byť je to jako část veřejnosti, která nemusí být úplně nejvzdělanější, nemusí se řídit úplně podle těch ověřených informací, ale prostě pořád je to část demokratické veřejnosti, která díky tomu, že existuje korespondenční hlasování, tak najednou má důvod nebo opravdu jako reálně autenticky věří tomu, že ty volby byly zmanipulované. Kdyby neexistovalo korespondenční hlasování, tak jako není o čem, tak jako ten jejich kandidát prohrál, ten jejich kandidát navíc, který toho zneužil dost, tak jako by toho nemohl zneužít, protože by prohrál a nebyla by o tom jakákoliv diskuze. A jak říkám, jako dost mě jako děsí tady v tom kontextu, byť jako mě osobně by to asi přišlo bezpečný, tak mě děsí jako nápady na korespondenční hlasování v Česku. A pak k tomu mám jako taky takovej jako osobní, ale to chápu, že jako spoustu lidí nemusí sdílet, osobní názor v tom, že pokud někdo holt jako studuje nebo jako žije dlouhodobě v Singapuru, tak asi nemusí mít úplně nutně stejný přístup k tomu volebnímu právu, jako mám já, když žiju celý život tady. A pokud teda jako z toho Singapuru chce volit, tak ať si třeba zaletí do Jakarty, jako kde je ten konzulát. Jo. A tím jako ukáže, že opravdu má zájem o to, jak to tady bude vypadat. Byť tady nežije a respekt a je v pořádku, je jako jeho svatý právo to udělat, ale nemyslím si, že by nutně jako měl nárok na to, aby ten stát mu umožnil jako volit z toho Singapuru. Ale to je spíš jako argument nějaký pobočný, ale spíš jako, co jsem se chtěl zeptat vás dvou, jestli nevnímáte tu nebezpečnost pro ten demokratický řád té korespondenční volby v tom, že byť proběhne regulérně, tak dává neskutečný prostor pro spekulace těch, co prohrajou a co třeba úplně v tom demokratickému systému neholdujou, aby říkali jo, tak to bylo zmanipulované. Tak to byl dlouhý dotaz, ale jaký máte teda názor na bezpečnost korespondenční volby? Nebo na to, jak může být vnímaná korespondenční volba?
Tak můžeme klidně, Chris, jo. Co říct, jestli chce. Určitě. Já bych začal jako takhle. To fiasko s korespondenční volbou z voleb 2020 byl tak ohromný, že já nemám absolutně jakoukoliv důvěru v to, že by se to dalo udělat správně a bezpečně. Nevěřím tomu. A myslím si, že určitě nějaká manipulace někde tam prostě proběhla, ale ne tak ohromná, jako říkají prostě Trumpovi podporovatelé, a určitě by to nezměnilo výsledky voleb. Jo, ale v rámci jako nějakých jako budoucích voleb nemyslím si, že se to dá zabezpečit na 100%, a pokud to není prostě bezpečný na 100%, tak já v to nemám absolutně žádnou důvěru. Jo, obzvláště si to prostě taková jako korespondenční jako volba a nevíš nebo nevíte, jako kam ten volební lístek dojde, a nevíte, jestli tenhle ten správný volební lístek jako bude počítaný, a nevíte, jestli ho nevymění za něco jiného. Nevím, no, za mě to není jako ta správná cesta, dokud nebudeme mít tu možnost to 100% jako zabezpečit. Pak je samozřejmě otázka, co je 100% bezpečnost, a nic není 100% bezpečný logicky. No, takže to je za mě. Ale přenechám slovo asi Kaje kolegovi. No tak, jako to, co se říkal Dominik, jako s tím já souhlasím, ale prostě to je jenom jedna strana té rovnice, že jo. Druhá strana je, že to, díky té korespondenční volbě nejspíš volí víc lidí, jo, a tak se musí zvážit prostě, co je to přednější, jo. Jestli nějaká možnost té manipulace a prej jako to zas tak jako zmanipulovaný není, jak si možná ale kdo myslí, co říkají ty analytici, co jsem já čet, a nebo jestli je prostě, jestli to je teda vyšší riziko tohle, nebo to, že prostě bude volit méně lidí. Přece jenom prostě je to demokracie, tak má asi volit jako co nejvíc lidí, že jo. Já to jako neumím rozhodnout nijak jako zase, a takhle, jako když se bavíme o tom českém kontextu, tak dojít do té volební místnosti je strašně jednoduchý, jsou na každém rohu, a v těch sněmovních volbách, v těch nejdůležitějších si může každý vyřídit a prejít celkem jednoduše ten volební průkaz. Já jsem to nikdy neskoušel, takže vlastně nevím, jak se to dělá. V Americe je to jako složitější, protože prostě tam nepřevzali tenhle náš geniální vynález volební místnosti na každém rohu, takže prostě se tam stojí v těch mnoha hodinových frontách, a pak vymýšlejí politici v Georgii, že jim tam nikdo nebude moc nabídnout pití těm lidem ve frontě a tak dál. Takže ta debata je asi jako jiná než jiná u nás a jiná než a ve Spojených státech. Je taky jiná v normální době a v době pandemie, kde podle mě spíš teda ty rizika, když to vyhodnotíš, tak spíš mluví pro to využití korespondenční volby, si myslím já. Což nevím, jako možná se nás bude týkat na podzim, jo? A tím, že my ji nemáme, tak třeba to bude průšvih, jo? To je těžko říct. A co se ptal na ty cizince, tak podle mě zase je rozdíl, jestli se bavíme o Češích nebo o Američanech. Američanů po světě je strašná spousta. Čechů v zahraničí je málo, takže podle mě jako my, kdybychom to měli řešit, tak to je víc prostě energie než užitku. Jo? Češi v zahraničí neovlivní nikdy žádný volby, protože jich je pár, nebo aspoň těch, co se jich účastní. A nemá smysl vymýšlet pravidla, protože pak budeš muset nějak to stanovit, jako co když je někdo na půl roku prostě v Bruselu nebo na Erasmu někde. A tak je to něco jiného, než někdo, kdo žije 20 let v Singapuru, a budeš muset vymýšlet nějaký pravidla, a je to prostě podle mě víc jako starostí než užitku s tím pro Čechy. Pro Američany, kterých je prostě, kde kdo je Američan, že jo, po celém světě, tak třeba to je jiná debata, jo, to neumím vyhodnotit asi. A jinak jako v zásadě proti tomu principu, že někdo, kdo žije 50 let nebo 20 let v cizině, tak by neměl volit, tak jako proti tomu principiálně nemám nic, ale jako jenom mi přijde, že jako to nemá smysl řešit v českém kontextu.
Tak jo, díky moc. Nevím, jestli má Dominik nějaký follow-up. Otázka je možná u nás, jak to vyjde, ne? Protože ono se to vždycky počítá, ty zahraniční volby do jednoho kraje, ne? Takže když to vyjde třeba do nějakého malého kraje, třeba do Karlovarského, tak to může mít větší váhu, když tam ze zahraničí přijde spousta spíš jako typově městských voličů, než když to se počítá třeba za nadostředu českého. Jo, hele, to si no tak myslím, že schválně se můžeme podívat, jo? To si myslím, že ovlivnilo i právě rozložení mandátů někdy, teď nevím, jestli 2006 nebo 10 nebo 13. Ale to bych musel najít. To teď jako vím, že jako se o tom mluvilo, že vlastně ty Češi v zahraničí nějak hnuli tou sněmovnou, právě se započítali do toho jednoho kraje. Ale nepamatuju si přesně, jak to bylo teďka. No, tak já to najdu. Zatím si můžeme povídat o něčem jiným a podíváme tak se. Jo. Tak zatím, co Martin bude hledat, tak někdo jiný může pokládat dotaz teda. Už se vás připojilo docela hodně a pořád se k nám můžete připojovat. Ten link pořád visí na Facebooku i na YouTube. Já bych se zeptal. Jo, jo. A neznám úplně americký reálie, je to svých dotaz na ně. A jak moc tam ty Američani jsou identifikovaní s tím svým státem? Já chápu, že asi Texas ani víc než některý jiný a vím, že tam jdou taky mezi těma státama různý forky, ale souvisí to spíš s tím, že když v Čechách tady volíme prezidenta, tak úplně jako neříkáme, že nám tamhle Moraváci jako šoupli tam Zemana nebo něco podobného a nemáme pocit nějaký křivdy, ale spíš je to město venkov nebo jako bohatý, chudý, chytrý, méně chytrý a podobný, jako takový ty dělící čáry se tu vytváří, ale jestli v té Americe by neměli ten pocit, jako že nám to tam šoupli nějaký ty Floridiani nebo z jiných velkých států, že něco, jako kdyby jsme se připojili k Německu, tak prostě prezidentem bude po každý Němec, protože ty Němci přehlasujou a my bychom tu furt říkali, že nám tu máme nějaký německý diktát. Tak s tímhle s tím směrem je ten můj dotaz. To je excelentní dotaz. Zásadně platí pravidlo, že do občanské války nikdo nebyl Američan, buď byl Virginian, Floridian, Texan a tak dále, ale ta idea Ameriky jako takový, jako že jsem Američan, skoro vůbec neexistovala. Až opravdu od té občanské války, až od občanské války se opravdu začal jako stmelovat a budovat jako nějaká idea amerického národa. Takže dneska všichni jsou Američani. Texan je tedy opravdu jako velice specifický, stejně jako Kalifornian. To samý by se dalo teoreticky říct jako chlapka z New Yorku, po případě z Floridy, pokud je z Miami, ale jinak jako všichni řeknou, že jsou Amíci. Nikdo neřekne, jsem spíš Arkansasan, než Američan. Jo, takže to je, ale excelentní dotaz, to je jako super, to je dobrý. O tom já nic nevím, takže k tomu já nemám co dodat. Nevím, jak moc to Američani vnímají, že jsou, jestli jsou jako z Virginie nebo ze západní Virginie, třeba, jestli se o to hádají, nebo ze severní Karolíny, z jižní Karolíny. To víš ty, že jo? Takže, nebo další lidi třeba, co trávili čas ve Spojených státech. Takže, ale já jsem tady našel ty výsledky, takže pokud nikdo nemá nic k tomu, jak se cítí Američani ještě. Jinak, co jsem čet, nevím o tom jako vlastně nic ze svých zkušeností, ale prej se to taky dost změnilo po těch teroristických útocích 11. září 2001, že Američani dost se začali cítit víc jako Američani. No to určitě. Takže nejenom po občanské válce, ale i potom. No, našel jsem tady z těch voleb 2017. V Karlovarském kraji bylo odevzdáno 123 tisíc hlasů, 107. A v cizině 10 527. Což teda jako nebyl by to úplně malý podíl, když by to bylo v tom Karlovarském kraji, bylo by to nějakých, nevím, 8% třeba, nebo 9%. Ale když se podíváme na ty jednotlivé strany, tak mi přijde, jako, že tím moc zamávat by asi nezamávalo. Nejvíc hlasů v cizině dostala TOP 09 2007
set jenom, jo. A František Matějka třeba dostal 3 hlasy, tady je referendum o Evropské unii. Top 09 dostala 2738 v zahraničí a v Karlovarském kraji dostala 4495. To je vlastně jako víc než půlka, ale stejně by to Top 09 nepomohlo ani k jednomu mandátu v Karlovarském kraji, protože tam se rozdělilo jenom, tam se doteď přidělovalo jenom 5 mandátů, nevím, jak to změní ten nový zákon. Takže topce by to nepomohlo nijak. A jako musel bych to tady teďka přepočítávat pro každou stranu a jako fakt mi přijde, že by se tam vůbec nic nezměnilo. Jo. Ano, dostal 800 hlasů v zahraničí a v Karlovarském kraji dostalo 43 tisíc, suverénně ho vyhrálo, takže tam by se s tím vůbec nic nestalo. A Piráti dostali 12 200 v Karlovarském kraji a 2000 v zahraničí, to by dostali teda 14 něco. Chtěl jsem říct, že by přeskočili SPD, ale nepřeskočili, protože SPD dostala v Karlovarském kraji 15 000 a v zahraničí asi nic moc, 431, no, takže stejně by je nepřeskočili. A jako tak, nějaký změny teoreticky asi by se v Karlovarském kraji odehrát mohly, no, ale jako tady na datech teda z minulých voleb mi připadá, že vůbec nic by se v podstatě nezměnilo, ale zajímavá empirická otázka, můžeme to dát nějakému stážistovi, ať to spočítá za všechny uplynulé volby pro Karlovarský kraj a řekne nám, jestli by se tam vůbec někdy něco změnilo. No zásadní rozdíl, že je, že u nás se jakoby to, co v Americe je ta korespondenční volba, u nás jsou jako dva instituty, že jo? Ta skutečná korespondenční volba ze zahraničí plus potom ten voličský průkaz, že akorát jdeš volit jako jinde v Čechách, že jo. Teď nevím, jak jsi to myslel vůbec. Ne, to nebylo nijak relevantní k tomu, co jsi říkal, to byla jenom jako mírně související myšlenka. Takže asi to můžeme posunout dál, protože si myslím, že k tématu, jak by korespondenční volba ovlivnila volby v Karlovarském kraji, asi už nic nemá, vypadá. Nebo pokud jo, tak mě vyvejte z omylu, ale jinak se ptejte na cokoliv dalšího, co vás zajímá. Tím pádem podívám na YouTube, jestli tam nepřišel nějaký dotaz. Vypadá to, že ne. Takže nikdo, kdo tady jste, ještě nemáte žádný dotaz, ať už k tomu, jak fungují americké volby, jak se vyvíjely nějaký dramatické momenty, případně nějaké spekulace o výhodách, nevýhodách, porovnání s náma. No jenom, že by bylo asi zajímavý jako volit po krajích českýho prezidenta nějakým takovýmhle způsobem a mě by spíš zajímal nějaký politologický experiment, nebo to by nebyl experiment, to by byl jako výpočet, asi ne úplně tak složitý nebo pracnej, ale ne jako složitý nějak intelektuálně, jak by to dopadlo, kdyby tímhletím stylem se volil jako český prezident a počet senátorů třeba po krajích, nebo no po krajích, jinak to nejde. A plus počet poslanců za kraje a celkově jako výsledek za ten kraj a třeba prostě ve variaci, ať už jako za ten kraj poměrně, nebo jako, že vítěz bere všechno. A bylo by to asi jako zajímavý prostě výpočet. No. Jo, nevím, jestli na to chcete reagovat, protože no, to bylo spíš podnět než dotaz. Jako zajímavá otázka. Podle mě teda, opravte mě, jestli se pletu, ale podle mě ve sněmovně jsou vlastně jako ty kraje zastoupený rovnoměrně, ne? Nebo jako rovnoměrně podle toho, jakou mají volební účast.
jestli za to můžou sami, jestli to mají jako malý zastoupení, jako můžou, nebo takhle, jako můžou za to ty nevoliči, no, když tak. A v Senátu si myslím, jako, že Praha je znevýhodněná, ne? Že má větší počet voličů na jednoho senátora než ty menší kraje, ne? Ale jako nevím, jo? To teď říkám úplně, to tahám někde z hluboký paměti tyhle věci. No, takže by to možná bylo podobné jak v té Americe, když asi ne tak dramaticky. Vesnice by dominovala nad Prahou v takových volbách a vyhrál by volby Miloš Zeman. No, tak to by se staly věci nevídaný, protože vesnice by porazila Prahu. No. Ale to ne, Praha má 10 těch volebních obvodů, takže spíše zvýhodněná, když si vemi, že má osminu vlastně toho Senátu Praha jenom. A osminu obyvatel nemá, že jo, má asi desetinu. Ale spíš mě teďka napadlo, co je hloupý, že spoustu, několik senátních obvodů je napříč krajem, že třeba senátní obvod Pelhřimov, Jindřichův Hradec, kde je svobodomyslný senátor, tak vlastně je napůl v Jihočeském, napůl ve Vysočině, takže v tom by to taky bylo na prd, no. Já ti to hned řeknu. No. Vlastně to překazil s tou Prahou, protože já jsem chtěl říct, že teda v souvislosti s tím, že Praha nemá ten kraj, by Pražani měli mít teda na SPZkách, že jo, taxation without representation, ale teda jestli říká, že to tak není, tak ne. Hele, tak Kladno, tak jo, 43 tisíc hlasů. Děkuji ti, jestli 29 tisíc hlasů. Promiň, že ti do toho skáču, jenom když se zrovinuješ Kladnu, ale odchází nám Chris, protože má nějakou jiný angažmá asi ještě, takže mu děkujeme moc. A my tady budeme pokračovat dál v diskuzi. Ty se k nám dál připojte, zůstaňte tady, ale Chrisovi děkujeme moc za účast. Těšíme se na něj třeba zase na nějaký další události. Ještě nám řekni nějakou historku z Texasu. Řekni nám ještě nějakou historku z Texasu, než odejdeš. Ty jo, z Texasu úplně nemám, ale mám z Alabamy, jestli chcete jako slyšet něco fakt jako peprnýho. To zní ještě líp, povídej. Jasně, tajemství s Alabamy. Hele, to mi bylo, nevím, 10 let a chtěl jsem si hrozně koupit hambáč a nějaký časák. A babička bydlela, babička byla jako docela jako movitá, bydlela prostě v takový ty uzavřený běložský komunitě. No a protože jsem si chtěl teda jako koupit tohleto, tak jdu za sousedem, se kterým jsem se znal jako celý život v podstatě. Zaklepu, no on otevře a říká, no dobrý den, já se jmenuji Chris, já jsem tady od Katrin, můžu vám posekat trávník? A se jako tak jako podívá, říká, ty mi chceš posekat trávník? Říkám, no jako jo. Říkám, a ví o tom tvoje babička? A říkám, no jako neví, ale tak to jí potom řeknu. Říká, OK, hele, nemám s tím žádný problém, ale byl by dobrý, kdyby jsme to prostě babičce řekli, aby neřekla, že si tady jako zneužívám na otrockou práci. Říkám, OK. No, tak jsme šli za babičkou. Babička typická, prostě alabamaňanka. Potahuje cíčko a pije si svoji whisky. a jsou zraní, hele, Katrin, prosím tě, tvůj vnuk mi chce posekat trávník. A ona se tak jako pousmá, říká, to je v pohodě. A já už ho zvládnu. Tak mě jako posadila vedle sebe a říká, víš, já ti něco musím vysvětlit. Člověk jako ty nebude sekat trávník. Člověk jako ty nebude uklízet ulice. Člověk jako ty nebude dělat tohleto a tohleto. Jo, a jako malej jsem pořádně nechápal, co tím myslí, ale v podstatě bylo myšleno to, že nikdy tam neuvidíte bílýho člověka, který by dělal nějakou manuální práci. A tím myslím nějakou jako ponižující manuální práci, ať už je to sekání trávníků, já nevím, cokoliv si můžete vymyslet, tak ta Alabama tam třeba takhle to teďka funguje. Jo, tam trochu si říct, že to je jakoby jediný stát, možná ještě jako z Mississippi, kde ten nepoměr mezi bílým a černým je opravdu ohromný. Ještě stále.
což není úplně k volbám, ale... To jsi nám tady pustil takovou heavy historku před odchodem. No jasně, tak ať se máte se bavit, jo. Nevím, jak se z toho smatujem. To jsou ty tradiční hodnoty, prostě. Ano. Ale snad to nějak zvládneme a děkujeme teda ještě jednou moc za tvoji přednášku. Já děkuji za pozvání. Budu se těšit, když tak na někdy příště. Mějte se krásně, pánové. Tak zatím. Díky. Čau. A teda jestli mě teda Dominik Hrubý nevyhodí, jak už mě vyhodil můj streamovací účet tady, tak a myslím si, že na YouTube furt streamujem. Tak já jsem mezi tím přišel zase, myslím, že nic nemá. A chtěl jsem se zeptat... Já jsem jenom chtěl říct k těm senátním obvodům teda. No. No, že nejsou prostě stejně velký, jo. Jak jsem říkal, Kladno, tady teď jsem se někam překlik, má 43 857 odevzdaných hlasů, Praha 5 má 40 tisíc a Cheb má prostě 28, jo. Tak to jsou podle mě, to je vlastně třetinový rozdíl. A je to, jak jsem říkal, že Cheb, nevím, jako jestli je tak všude, ale prostě Cheb má mnohem méně těch voličů v senátních volbách a ten senátor má prostě méně voličů než ten senátor za Kladno, Pirátka, než senátor za Cheb, to ani nevím, kdo je vlastně. A takže vesnice by dominovala a vyhrál by ten Zeman, no, jak jsem říkal. No tak jo, tak uvidíme, jestli to u nás někdo zreformuje, jak se to bude vyvíjet. A pokud teda někdo nemá dotaz, tak já jsem se chtěl zeptat, protože teda tam ty počty těch volitelů v Americe se, jestli mám dobrý informace, aktualizují podle výsledků cenzu. Znamená to, protože tedy aktuální dotaz, protože u nás teď, tuším, skončilo před pár dny sčítání lidu, byl by to v Americe důvod i třeba pro liberála se účastnit nějak poctivě ve sčítání lidu? Ty jo, já nevím, jak to tam dělají. Já nevím, jestli tam otravují každýho s nějakým formulářem. Já vím, že se o tom vedly nějaký ty soudní spory, co bude na formuláři za otázky, ale já jsem pak jako neviděl na Twitteru nikoho, že by jako sdílel, že mu přišel nějaký formulář a že ho vyplňuje, takže a to je mi divný, že by to ty lidi jako netweetovali, takže vlastně nevím, jak to je. Ale tam je to zajímavé je na tom americkém sčítání lidu, že se tam počítají i ty nelegální imigranti, že jo, do těch počtů. A pak se prostě těm státům tamhle jako jeden ten reprezentant ubere, někomu jinému přidá. Trochu se to mění, no, jednou za těch 10 let, ale ne nějak výrazně. Já jako nemám nic proti tomu, ať si stát dělá sčítání lidu jako nějakou rozumnou formou, nějakým jako dotazníkovým šetřením, nebo prostě, že si vysosá ty data, co potřebuje, ale jako dolejzat za každým člověkem s formulářem a ještě vyhrožovat, že dostane pokutu, když tam nenapíše, kolik má doma kuchyní a to mi přijde jako naprosto směšný. No tak jo, tak díky za odpověď. A otázka je teda stále otevřená, jestli teda... Ty jsi nechal se číst? No, já jsem se nějak se číst nechal, no. Tak. Takhle tu anarchii nevybudujeme. Tak jo, máme tady nějaký dotaz, novej, musím vás zase ptát já. Říká, že budujeme anarchie, my budujeme džedajský řád, to je něco jiný. Budujeme co? Já jsem to neslyšel. Budujeme džedajský řád, to je důležitější než anarchie. Jo, džedajský řád. No, někdy by dohnali s tím formulářem, tak já bych jim to tam napsal, že jsem Jedi, tak jako jsem jim to tam napsal minule, ale... S formulářem mě nedostihli, takže bohužel je o Jedi míň teď. No. Tak jo, ještě někdo má nějaký jedajský dotaz? Jo, jak jsem se nechal se číst? No, ne jako Jedi,
protože nejsem fanoušek Star Wars, ale jsem aspoň rodilej mluvčí sindarštiny, teda, když už. Tak jo. Tak jestli nikdo nemá žádný dotaz, co se týče amerických voleb, tak já mám jeden teda zase. Protože jsme se bavili o těch volitelích, bavili jsme se o nějakých těch, jak se říká česky, zlomových státech, přelomových státech, swing states. Ale ještě mě napadlo probrat gerrymandering. A jak ovlivňuje třeba konkrétně ty prezidentské volby. Tak jestli bys mohl vysvětlit, co to je. No, tak za prvý podle mě správně se to čte gerrymandering. Já tebe jsem neslyšel, jak jsi to řekl, protože se to nějak zašumělo, ale všichni tomu dneska říkají gerrymandering, ale ten člověk, podle kterého se to jmenuje, se prej vyslovoval Gary, to jeho příjmení. Ale všichni tomu říkají gerrymandering. To má vliv na ty státní volby, že jo, na... prostě, že ve státě, jako je, já nevím, jako Jižní Karolína, oni si řeknou, no nakreslíme ty okrsky takhle, aby republikáni měli prostě naprostou většinu poslanců. A jako v jiném státě si to řeknou demokrati. No a někdy před 2 rokama, to, nebo kdy to bylo, se to řešilo u nejvyššího soudu a ten řekl, že už po několikátý a ten jako teďka nakonec řekl, že si nemyslí, že má pravomoc do toho zasahovat. Takže jako v některých státech, jako třeba v Kalifornii, to dělají nějaký nezávislý komise, ty hranice těch okrsků, a v jiných státech, jako je, no, jako nechci na ně, nevím, který to jsou, tak tam to dělají prostě tak, aby vyhrávala ta jejich oblíbená strana. Úplně jako nepokrytě, tam je to, oni se tím jako v podstatě netají. Ale na prezidentské volby to nemá vliv přece. Protože tam se volí po těch státech a kdo vyhraje ten stát celý, který prostě není gerrymandrovaný, že jo, tak jako to nedává smysl mluvit o gerrymanderingu v senátních nebo prezidentských volbách, protože to podle států, jejich hranice teda nevím, jak se určili, jo? To je vlastně dobrá otázka, to nevím, jak se na to přišlo, kudy vede státní hranice v USA, ale jako to nějak víc gerrymandrovaný není, že jo. No, to je, nad tím jsem se nezamyslel v souvislosti s těmi prezidentskými volbami, že to nehráli, to byla chyba na mojí straně. Ale i tak asi dobře objasněný pojem. To hraje roli v těch státních volbách a asi i, ale to nevím, asi i v těch jako kongresových do teda sněmovny reprezentantů, ale to nevím, jak se určují ty okrsky pro volby do sněmovny reprezentantů, to nevím. Ale senátní a prezidentský jsou jako gerrymandrovaný těma hranicema těch států, ale to prostě nikdo aktuálně nijak nemění, že to je prostě nějak daný historicky. A tak to prostě je, že Wyoming, který má prostě počet obyvatel jako Brno, má stejný počet senátorů jako New York nebo Kalifornie, tak to prostě je a jako v současné chvíli s tím nikdo nic nedělá. No, díky za pověď. Já si myslím, abychom oživili diskuzi, tak možná ukončíme tu formální část, ukončíme stream a uděláme z toho víc neformální diskuzi, koneckonců stejně už máme jenom polovinu řečníků, polovinu panelu. Takže tímto se teda s divákama na streamu rozloučíme. My pořád budeme pokračovat tady, pokud bude se diskuze rozjede, takže se můžete pořád k nám připojit pomocí toho linku, který je v komentářích na Facebooku nebo v chatu na YouTube. A ještě jednou teda na závěr připomínám, jednak teda konferenci 19. června prezenčně, stále doufáme, na Cevro institutu v Praze, kde se budeme bavit o technologii a svobodě. Tenhle týden už na Facebooku uvidíte zveřejněný řečníky, takže budete vědět víc, na co se můžete těšit, ale určitě to bude parádní, zazní tam nějaký dark markety, zazní tam nějaký kyborgismus, prostě to, co si představíte, od technologie a svobody, takže se určitě zaregistrujte a přijďte. A kromě toho nás příští týden
jestli se nepletu, 17. to znamená už v pondělí čeká další běžný Liberty webinář. Tentokrát se budeme bavit s Pavlem Potužákem o debatě mezi Hayekem a Keynesem, takže i to bude dobrá akce, takže i tam doražte v pondělí. A tím se teda loučíme s lidma na streamu a připojte se k nám do debaty ještě. Ještě si nám neřek, jaký tam bude jídlo na té konferenci. No, to musíš